ra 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 Potkal jsem jednu holku na diskošce, zašeptala, že Peťa tady to chce. Já se zeptal, co ti myslí přesně, a ona, že prej potom touží děsně. Jak se mi jak to blíž specifikuje, pro tenhle input příliš outputuje. Ona mě chytla svojí vlhkou dlaní, a prej se neptám, a jdu rychle za ní. La ra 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 ra. Očí se teď na nás dívá, hlavou se mi honí deskriptíva. Asi se mě venku tichu zeptá, jestli bych jí počul svoje skripta. Tak to máš teda holka pěknej smůlo, jsou v ní řešení domácích úloh. A přece nechtěla bys připravit se, pocit, když správně dosadíš do rovnice. Potkal jsem holku na disku, obličej měla na misku. Postavu jako z Playboy, zatáhla mě do svýho pokoje. Chtěl jsem jí pomoct úkoly, prý už nechodí do školy. Co bude dál, teď mám strach, tohle jsme nebrali na přednáška. Ra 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 ra. Tančila do samby rytmu, zítra ráno píšem z algoritmu. Řekla, že prej má ty volný bejvaň, že se může duchy učit jen tak. Ještě než dozvěl do nejího hlasu, ledvinku omotal jsem kolem pasu a vyrazil na zvukovou rychlostí, jako vždělačný nových vědomostí. La ra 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 ra. Pak dorazili až k ní domů, nemohl jsem na mou duši věřit tomu, když místo důkazu Gaussova vzorce vyvalila na mě svoje prsní dvorce. Dala se zase na ně nechci sáhnout, já se na ně opovážil nahnout a plnej vzrušení si představoval, jak bych tenhle tvar v MATLABu modeloval. Potkal jsem holku na disku, obličej měl na misku, postavu jako z Playboye, zatáhla mě do svýho pokoje. Chtěl jsem jí pomoct úkoly, prý už nechodí do školy. Co bude dál, teď mám strach, tohle jsme nebrali na přednáškách. Pak jsme nešli spát až do samýho rána, žádná stránka bloku nezůstala nepopsána. Jel jsem se ňut načíst, učil jí pí na 100 míst. Pak jsme třikrát měli sex, teď jdu na cvikohousku jíst. Potkal jsem holku na disku, obličej měla na misku. Postavu jako z Playboye, zatáhla mě do svýho pokoje. Chtěl jsem jí pomoct úkoly, prý už nechodí do školy. Neznámou vyřešil jsem však, tak jako správnej matfizák.